Na dobrovolně vstupujete s manželkou přítomnou kladnou Zuzanou Borchilu. Ano. Rádi se vás srdečně nevěsto. Na dobrovolně vstupujete s manželkou přítomným panem Lubomírem Fialou. Takže jste splněli všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky, svých manželství, prohlašuji vaše manželství za právo vlastní. Co skrýváš za víčky a plameny svíčky, snad ho pílí holubic nebo jen žal. Tak odplul ten první den zmáčený krví, ani pouťovou panenku nezanechal. Otevři oči, ty uspěchaná dámo uplakaná, otevři oči, ta hloupá noc skončí a mír je mezi náma. Na zdraví jejich budou pít, ať se pomějou, vínem polejou, příběh svůj budou šťastně žít. A tím polovujte své manželství za oficiálně zahájené. Děkujeme.